Čau, Mar z Bikestoku, zdravím vás u nového videa. Dneska bych se chtěl podívat na tohle endurovýho blizzarda s označením 50297. Jde o endurovou verzi blizzardu, to znamená na rámu najdete zdvih 160 mm, taktéž tomu je i na vidlici. Co se týče té platformy, Rock Machine trochu změnil od modelového roku 2021 koncepci tohohle bajku. Najdete ho ve specifikaci mallet, to znamená vzadu je kolo o průměru 27 palců a vepředu je 29. Základ tohohle modelu tvoří hliníkový rám se zdvihem 160 mm. Jde o osvědčenou platformu od Rock Machine. Systém pružení je tady deklarovaný od Rock Machine Floating, takzvaný Floating Pivot Suspension, což je virtuální čep. Ten rám je opravdu bitelný, není stavěný na váhu, ale naopak na to, aby vydržel maximální možný zatížení. Tenhle model je nejlevnější specifikací endurovýho blizzarda. Najdete na něm sadu Shimano Deore 1x11 s rozsahem kazety 1151. Vepředu najdete taktéž kliky Shimano Deore s převodníkem 32 zubů. Pojďme se podívat na vidlici a tlumič. Tady najdeme vepředu vidlici DVO Diamond D3. Najdete na ní zdvih 160 mm, samozřejmě, že jde o vidlici vzduchovou a v pravej noze se dá ladit komprese, tak abyste si mohli nastavit projev té vidlice, jestli má být měkčí, tvrdší. Co se týče tlumiče, najdete tady levnějšího bratra od modelu DVO Jade X, konkrétně je tady osazený model DVO Jade R. Je to pružinový tlumič a tak, jak jsme zvyklí u DVO, tlumič je vybavený expanzní nádobou, v které je schovaný vzduchový měch. Takže díky nastavení tlaku v tom vzduchovém měchu jste schopný nastavit projev toho tlumiče. Co se týče pružiny, tak Rock Machine osazuje dle různých velikostí různý tvrdosti těch pružin. Pojďme se podívat na ostatní komponenty. Co se týče brzd, najdete tady Shimano 4-pískový brzdy s označením BRMT 420. Za mě jsou to základní 4-pískový brzdy, ale v případě, že začnete jezdit trochu víc, tak určitě není problém prostě ty brzdy upgradeovat na nějaký lepší model, ale v tomhletom základu si myslím, že jsou dostačující a co je dobrý, tak už ty třmeny jsou vybavený metalickýma deskama, to znamená, nemusíte se to kolo bát vzít do bikeparku na nějaký delší sjezdy, jsou na to ty destičky koncipované. Další pěknou věcí je tady opět zpracování použití Shimano iSpec specifikace brzdovej páky, to znamená, na nich najdete namontovaný přímo na levé straně ovládací páčku teleskopické sedlovky, je to konkrétně přímo originál páčka Shimano a na pravé straně najdete přímo řazení Shimano Deore a všechno je to krásně čistý, ten kokpit máte jednoduchý, jedna objímka a na něm je všechno namontovaný. Co se týče zapletených kol, najdeme tady zapletená kola na náboji Shimano, líbí se mi, že je tady zase použitá specifikace VTB ráfek, VTB guma, to znamená, ten systém je plně kompatibilní na bezdušový systém, to znamená, můžete vyhodit duše, dát pásku, ventilek, mlíko a používáte to kolo na bezdušovém systému. Asi poslední věc, co bych mohl zmínit, co se týče komponentů, je teleskopická sedlovka. Je tady použitá teleskopická sedlovka One, což je výrobek Rock Machine. Zase je tady různá specifikace délek zdvihu u jednotlivých velikostí. Tady máme konkrétně velikost M, kde je zdvih teleskopické sedlovky 150 mm. Bohužel těchto kol je velmi málo, ale nám se podařilo tohle kolo i otestovat v terénu, takže pojďme se na to podívat. Dneska to bude trošku změna. Já nebudu testovat to kolo, ale bude ho testovat tady náš testovací rider Pavel. Takže jdeme se na to podívat a uvidíme, co z toho Pavel vymáčkne.
Tak jsme dneska na konci dne natáčení testování tohohle Blizzarda 50297. Jsem tady s Pavlem, je to jeho premiéra jednak v tomhle videu a jednak s tímhle kolem. Tak bych se ho chtěl zeptat, jaký to dneska bylo, jak ses na tom kole cítil a jak ti padlo na poprvý do ruky. Jo, hele, jako já si myslím, že super, jako od minulého kola, co jsem měl, tak jako velký upgrade a musím říct, že to funguje jako fakt skvěle, nemůžu si stěžovat. Jak bych tohle kolo zhodnotil, pokud máte chuť nastoupit si do endurového ježdění, těžký traily, bikeparky, tak tohle je určitě super varianta pro to, abyste si mohli zkusit tohleto ježdění a třeba když vás to chytne, tak potom postoupit o nějaký level vejš. Za 60 000 korun dostáváte velmi dobře vybavený kolo s kvalitníma komponentama, takže se nemusíte bát, že to kolo někde hnedka na prvním těžkým trailu zlikvidujete. To je asi dneska za mě vše. Pokud se vám video líbilo, dejte like, dejte odběr, budeme za něj rádi a někdy u dalšího videa. Díky, čau.